Nightbot, to je hodí k bodíku. Tato hudba není vůbec pozitivním. Ale je dobrá, ne? Taková, že se cítíš tvrdě, takový, že bys vlítl na party, vzal si všech pět kůrev, který tam jsou, šel, kde šel bys na bar jak šéf, a úplně, jo, já jsem nejčí pánko, bro, hej. Ale přitom, budeš stejně sedět doma jako šéf a... Dobrý, dámy a pánové, mám chuť vám dát další příběh, protože tenhle je nejvíc důležitý. Poslouchejte mě velice dobře, budu to hrát CSko a musím se vyjádřit. Včera mě párek lidí tady na Twitchi poradilo, moc vám děkuju, že jste poradili Fetimu, který je naprostý idiot na telefonní aplikace. Doporučili nějaký fascinující a úplně idiotský Snapchat. Snapchat! Nazývám to úplně přesně. Fascinujícně idiotský Snapchat. Do prdele, hoši, co za kokota, co za koka napsalo, ať si to udělám. Mám toho dost. Za prvý, můžu být rád, že jsem nevyhodil v oknem ten telefon, hochu, a netrefil jsem někoho, kdo řídil auto. Za druhý, můžete být rádi, že jsem, vole, že jsem tam nedal nechtěně fotku, jak jsem, jak seru. A za druhý, za třetí, buďte rádi, že jste rádi. Dámy a pánové. Včera řekli, udělej si Snapchat, ty vole, nářez jako prase, takže udělej, říkám, Snapchat, ty vole, to bude nějaký Instagram, nějaký novější, našláplej, jo, nátěrak prase, Snapchat, vole, vůbec to neumím. Každopádně mi to někdo dal, říkám, tak to udělám, pohoda, tak zim, prej tam jsou kozy, o to mi šlo asi nejvíc, že jsou tam kozy, prej, tam jsou kozy. Říkám, fakt jako, říkám, tyhle tam budou nějaký porno fotky. Tak jsem do toho šel, dámy a pánové, Snapchat, nátěr jako prase, tak jsem se přihlásil, dal jsem si tam jméno a řekl jsem tady na Twitchi, jak se jmenuju. Jak se jmenuju. Chápeš to, do píče? No to je jedno, každopádně mi to někdo dal a hnedka mi to tam vlítlo. Každopádně mi hned přišly nějaký fotky a tam musíš podržet prst a ono to vyjede na tebe ta fotka. Tak se dívám na nějakou fotku a najednou mi zmizí do piče. Tak se na ňu dívám, než jsem to nějak pochopil, zmizela do piče. Tak kurva, říkám hoši, říkám dámy a pánové, co to je za sračku, že mě to mizí pod rukama, ty vole. To je jako Copperfield na to šáhá, nebo co mám dělat. Zmizí mě to pod rukou, když se na to dívám, tak co to do prdele je za počítač. Co to je za program, dámy a pánové, pro tlusťochy, když se díváš na nějaký jídlo a ono ti zmizí. Tak jako co? Co máš jako dělat? No takže jsem přemýšlel a někdo mi řekl, že... To je udělaný tak, že když ti tu fotku pošle a ty na to klikneš, tak se odpočítává čas, abys si to mohl podívat na to. Tak hoši, tak to mě netvrďte, co to je za nesmysl, ty vole, co to je za hovno. Co to je prostě za totální sranec. A najednou to otevřu a mám tam kozy. Kozy! Říkám, pičo, kozy! A najednou raz, dva, tři, zmizely mi ty kozy. Říkám, co to je za sráč! Dámy a pánové, tenhle program je jenom proto, aby vás nasral. Aby vás nasral. Takže skončil stream, měl jsem si stáhnout nějaký Snapchat saver nebo print screener, který mě ty kozy vyfotí. Ale pokud bys si tu toho chtěl vyhonit bambulu, tak to ani nestihneš uvindat, ti říkám. Protože je to takhle udělané, aby ti to pěkně nasralo a holky ti tam posílají cecky, všechno tohle, pak ráno se probudím. Ráno se probudím, dámy a pánové, najedu tam a slečna mi tam mrdla kalhotky. Leží v kalhotkách a napsá, dobré ráno, fety. Děkuju. Za 10 sekund mi ta fotka zmizela. Krásný ráno. Říkám ti, že ten telefon jsem málem proděravil celou zeď a trefil jsem to k sousedům. Ti říkám, že jsem chytl takovýho rapla, že jsem to málem rozjebal. Takže, už tam byly ty kozy a někdo mi řekl, 30 korun od Nexio, ke pasa, brácho, díky moc za donate, Nexi, díky za 30 korun. A teď mi někdo řekl, že na Samsungu stačí zmáčknout takhle dvě tlačítka, že to vyskrýnuješ, ty vole. Takže tam mám ty kozy, nějaký další na nějakých 10 sekund, tak hnedka ve 3 sekundách, jak šéf, jsem zmáčkl, říkám, kurva, teď už to mám nejvíc vychytaný. Tak jsem to zmáčkl,
Takže zmáčknu prostě ten menu button a zamíkající button, zmáčknu to, víš, jak už jsou tam ty kozy 2 sekundy, takže už mi odpočítává čas, zmáčknu to a ta piča mě vyjede do menu. Ta piča, ten telefon debilně mě vyjel do menu, takže jste se najedla ty kozy, tak byly zase pryč. Tohle je prostě destruktivní program, který tě chce úplně zničit. Prostě zničit tě chce, který prostě je na kluky, aby tě jen provokovali, a když já jsem plný debil a neumím ty vyskrýnovat, tak vole mě netvrďte, že to neskrýnuje, prostě to nevalí. Seru na to, seru, no ale dámy a pánové, to není konec, seru na hajzlu a většinou seru s telefonem, no. A teďka tam klikám takhle a teď tam mám nějakou tu zprávu, neumím s tím, tam hejbeš doleva doprava, nebo tam je napsaný 2x zmáčkni. Tak dámy a pánové, sedím a 2x jsem to zmáčkl a najednou seru a ta piča mě vyfotila jak seru. A teď jsem chytl úplně psycho. Říkám, ty pičo, ono to poslalo teďka všem jak seru. No mě také ze spoda, jak tam mám pupek a seru. Říkám, no tak to je v piči, dámy a pánové, máme mrdlo. Začal mě bušit srdce, říkám, ty vole, jsem se vyfotil jak seru. Říkám, já jsem se vyfotil jak seru a poslal jsem to 500 lidem. No a mi to tam najelo rovnou do fotky, hnedka do focení, vyfotilo mě jak to seru a říkám, a jsou piči. Říkám, a je to hotovo. Říkám, je to v prdeli, všichni uvidí jak seru. Říkám, tak to si děláš prdel. Už jsem mě přemýšlel, že zdrhám do zahraničí, nežiju tady nikdy už. Hotovo, kariéra v prdeli. 2x jsem zmáčkal nějakou pičovinu a hned mě to fotilo, ne? Hned se tam vidím jak seru, říkám, to si děláš prdel ze mě, ty vole. Tak říkám, ty vole, tak co budu dělat teďka? Tak jsem tam rychle začal najíždět do nějakých věcí. Říkám, ty vole, snad jsem to neposlal někomu. Protože jsem si od včera přidal nějak 500 lidí. Říkám, ty vole, teď jsem to tam dal na nějakou zeď debilní. Jak tam sedím se špekem venku a kadím, tak se odpráším a zdrhám na kubu, ty vole. A budu tam žrát banány, dokud mi nemrdne. Protože dámy a pánové, mě málem mrdlo. Pak mě došlo, že jsem to vůbec nevyfotil. Že to jenom na mě vyjelo. Jakoby ten foťák. A fakt jsem se málem posral. Hej dámy a pánové, já jsem se málem posral, ty vole. Já jsem se fakt málem posral. A pak sedím znova tady u počítače, nahej bez trika a zase. Klikněte 2x, zase jsem to zmáčkl a zase mě to fotí ta píča, zase mě to fotí. Takže dámy a pánové, je to zasraná aplikace, kde chcou vidět, kde tě holky chcou provokovat, což se mi líbí, ale mohli to tam dát aspoň na 30 sekund. Plus, mě to nemusí fotit. A teď jsem kadil znova před chvilou a ležel ten telefon na zemi. Představ si, jak ten telefon leží na zemi a já jsem se na něj podíval. Byl jsem nahej, takže mi trošku visely koule, takový, že bys na ně mohl zazvonit. Já jsem se na něj takhle podíval, na ten telefon, na tu kameru přední.